klidně. Tak jsme tu nechválně, nechválně prosula Slavičínská. Brutální odzvučení. Zase zase jako ti dívají. A ještě má tendenci se schovávat, to je to nejhorší. Ano, se vždycky schová, vychlantá to, dělá, že nic. To musí doplňovat, aby mohl dělat, že nic. Ty jsi se dělal, jestli už tam plnu? To si člověk nedoveze, to nemá. Fakt jako. Mm. Nikdy je to, co si dveze nemá, že? Ne, Fran, to prostě mi se to tam líbí. Může já být, co dělat, prostě jako, zagorství. Není problém, však se domluvíme. Domluvíme. Však se domluvíme. Když doneseš půl litra, vole, tady jsem domluvil, já jsem si ho vypil. Ne, ale když doneseš jako poneděli třeba, víš, jako, ale bych nevěděl. Jako, až to bude pomíchané, tak já řeknu ty Franci, hodně tam pár pomíchané. Ne, to bys míchané. Norma, donesu dří, no, půl litra doneseš, tady dáš to. Řekneš, vy máš tam ty kytary. Já řeknu, výborné, ale takové řešení se nám tehda nenaskytlo. To Miru to nenapadlo, vidíš to? Prosím tě. Nesmysl verze dvě. Zas. A to je ještě lepší. To je
aktivnější, je tam nějaký rozdíl? Dobře, že to je třetí verzi, daj tam třetí kolonku. Chuťu, s větší chuťou zahrává, tak je tam ještě nějaký rozdíl. Daj tam třetí kolonku, tam něco jiného ještě. Posunu to o dalšího útoru, ale ne, myslím, na druhém že, ne, myslím, že. Já to tu začíná bavit, nepředplatíme si ještě další týden. Jedna verze lepší jak druhá, já už tam nemám potřebu. Ne, ne to v obě. Já ne, vole, já nechci, aby to zase dopadlo moc dobře, protože kurva, já nechci, vole, zase do důchodu nahrávat jenom black metal. Tuškere, vyber menší zlo z toho a já to tam chci. Vole, to je... A hodit 5 korun. Ne, protože... Ne, normálně, pasuje tam stejně ta první verze, jak ta druhá. Můžeš si vybrat. Tak tam necháš obě, máte strojená basu. Ma, ne, máš na výběr, to nás to ráno přijde, no, rozumíš. Tu druhou verzi. To hlasitější. Je hlasitější. Já už dáno, ale rozumím. Já bych na to nějaký chrchlot ještě. Chrchlot bude, já nevím. Dajme ho. Jo, no, Franta to nějak vyvíš. Zálohujeme. To se na ne. Jestli se zvažíš, já bych. Zálohujeme. Počkej, to je pořád Morxan? Tak jsme si vydělali. Jej. Fikulka. Výzva, Krása. Jedem na ně. Co s váma, vole, já se za vás musím pomodlit. No.